Představuji vám exkluzivní novinku od švýcarské značky AK. Lyži pro opravdový borce. Zda na této lyže je opravdový zážitek, na který se nezapomíná. Vyniká tím, že je neuvěřitelně živá. To, co dáte do oblouku, tak vám vrátí zpátky. Tato lyže je pro mě v letošním roce absolutním vítězem. Lyže sklidila na testech ve Švýcarsku obdiv u normálních lyžařů, ale i u těch nejlepších závodníků, kteří jezdí světový pohár. Je to opravdová perlička, nádherně jde do oblouku, krásné přehranění, průběh toho oblouku je krásně klidný. I když se člověk dostane na velmi, bych řekl, zmrzlé pasáže, ledové pasáže, tak ta lyže nádherně drží na ledě. Opravdu přečila veškeré mé očekávání, žádnou slabinu jsem nenašel. Krátké řezané oblouky, extrémní, bych řekl, až carving, tak ta lyže mu to umožní. Delší oblouk, ta lyže je natolik klidná, že vlastně tu rychlost ani nevnímá. Dneska byly některé pasáže, které byly neupravené. I přesto ta lyže tam se chovala fantasticky. Za mě tato lyže má ode mě absolutorium. Jsem v letošním roce na ničem lepším nestál. Vyznačuje se úžasným a velmi zajímavým textilním povrchem, který tu lyži opravdu designově dělá velmi zajímavou. Lyže na krátký a střední oblouk, ta lyže opravdu si umí poradit, dá se říct, s jakýmkoliv typem terénu. Je poměrně úzká pod botou, 69,5 mm. Velmi harmonicky a plynule přehraňuje. Lyžování na ní je opravdu silný zážitek. Model AK Skin je ideální volbou pro kratší až středně dlouhé oblouky. Je to naprostá harmonie, je prostě úžasná.